Kdo jsou manipulátoři osudu? Jsou to ti, kdo se tajně pohybují ve stínech našich životů. Ti, kdo mají schopnost manipulovat s našimi životními cestami. Jako by byli mistři šachové partie, kde jsme my pouhými figurkami na šachovnici. Tito osudoví manipulátoři jsou schopni narušit naše životní linie, což lze přirovnat k umělci, který narušuje linie svého plátna, aby vytvořil nový obraz. Nabourávání do našich životních linek není něco, co by se dělo náhodou nebo bezdůvodně. Je to proces, který vyžaduje zručnost, trpělivost a především důkladné porozumění tomu, jak naše životy fungují. Manipulátoři osudu využívají svých dovedností a znalostí k tomu, aby pronikli do našich životů a zasadili semena neštěstí, která mohou mít dlouhodobé a často devastující důsledky. Přivádění neblahých situací do našich životů není jen o způsobení nepohodlí nebo neštěstí. Je to o tom, jak nás tyto situace ovlivňují a jak nás mohou svést z cesty, kterou jsme si pro sebe vytyčili. Tyto situace nás vyzývají k tomu, abychom se zamysleli nad tím, kdo jsme, co chceme a jaké jsou naše priority. Neblahé situace, které nám manipulátoři osudu přivádějí, nás snaží odvést od našich cílů a snů, aby nás ovládali a řídili naše životy podle svých představ. Manipulátoři osudu jsou jako stíny, které se pohybují v našich životech, někdy nepozorovaně, jindy přímo před našima očima. Jejich působení je záhadou plné tajemství a nejistoty, které nás nutí k zamyšlení nad tím, jaký vliv mají na naše životy a jak se s nimi můžeme vypořádat. Přesto, ačkoliv mohou být manipulátoři osudu zdrojem bolesti a zmatku, jsou také připomínkou naší vlastní síly a odolnosti. Jsou to výzvy, které nás nutí růst a vyvíjet se, které nás nutí hledat nové cesty a nové možnosti v našich životech.